Stejně jako v loňské sezóně se Viktor Kažiškov loučí s Ondrášovka Cupem už v podzimním osmifinále. Tentokrát nestačila v dvojzápase na Dynamo České Budějovice po porážce na jihu Čech 0-1. Dnes zápas zahájila dobře. V 19. minutě dorazil do sítě Jan Bořil dobrou střelu Zdeňka Folprechta, která se odrazila od břevna. Ovšem v minutě 75. se projevil kat Viktorky Zdeněk Ondrášek a svým druhým golem v sérii posunul do jarního čtvrtfinále svůj tým, tedy Dynamo České Budějovice. Viktorka remizovala s Dynamem České Budějovice 1-1 a na postup to nestačilo. Pro Žižkov TV Martin Mudr. Tak v dnešním utkání jsme dali šanci těm hráčům, kteří minulá utkání dostávali šanci v základní sestavě. Z mého pohledu byl z naší strany herně lepší první poločas, kdy jsme mohli rozhodnout do 2-0, 3-0. Bohužel se tak nestalo a nedotáhli jsme utkání ani do kýženého 1-0 a na penalty, protože jsme se dopustili hrubé chyby a soupeř nás prostě potrestal a pak už nebylo čas na to, aby jsme dali ještě dva góly a pokusili se o zázrak. Co tady celkově chybilo k postupu, když shrnete celý ten dvojzápas? Proměňování šancí, první poločas. Zápas s Dynamem České Budějovice nám zhodnotí také Honza Bořil, autor toho jediného gólu, tak co chybilo k tomu, aby se nakonec postoupilo? Tak určitě to štěstíčko, my jsme vlastně měli asi 10 šancí vyložených a to jsme neproměnili, škoda, no to se musí proměňovat tohleto. Dneska ten pohled na zápas byl trošičku jinačí než v Českých Budějovicích, tam se na to celkem koukat nedalo, dneska ten fotbal byl trošičku běhavější, tak jak jste vlastně viděl vůbec celý zápas, celý ten dvojzápas s Dynamem? Tak máte pravdu, ten první zápas to bylo tragický od nás a teď na domácí půdě jsme chtěli prostě od začátku prostě to tempo a bylo výborný tempo, rychlý a škoda těch vyložených těch šancí jsme si nevytvořili. S Dynamem se potkáte ještě jednou a už to bude v rámci ligy o ligové body, tak co jste vypozorovali za ty dva zápasy, jak se dá Dynamo překonat, bude to těžký? Tak bude to těžký, hrajem u nich, takže musíme hrát rychlej kombinovaný fotbal.